Tradiční setkání veteránistů pod názvem Retro Prague se konalo už po 11. Tentokrát se oldtimery sjeli v polovině července před Rudolfínem a jako vždy v plné kráse. Známý milovník starých aut pan Janošek je také dobrým tanečníkem. To jsme dosud nevěděli. Na rally se objevilo, jak už bývá zvykem, mnoho starých klenotů vyrobených již od roku 1909. Všechny ale musí splňovat podmínky provozu na veřejných komunikacích. Kdy se vlastně auto stane veteránem? Na to jsme se zeptali ředitele letošního Retro Prague. Automobil se stane historickým vozidlem, neboli veteránem po 25, respektive 30 letech od svého vzniku. 25 let bylo nebo dodnes ještě je u nás v České republice, ale ve světě je standardně 30 let a i u nás dalo by se říct, tento standard nastane. Veterán nemá omezenou rychlost, respektive má ji omezenou technickým stavem, nebo respektive tak, jak bylo vozidlo konstruováno, a jinak samozřejmě musí dodržovat pravidla silničního provozu, tak jako každý jiný automobil. Není snadné udržovat stará auta v pojízdném stavu. Vyžaduje to mnoho hodin práce, pravidelnou kontrolu motoru, svíček a tak dále. Ale jak je to třeba se stěrači, zdánlivě jednoduchým zařízením, nám prozradil manažer Federal Mogul. Když se podíváte na auta okolo nás, tak uvidíte ten vývoj, který stěrače prodělali v posledních 100-150 letech, a uvidíte, že doopravdy stěrač je jednou z velice důležitých částí auta, i když možná opomíjenou. Nicméně ve chvíli, kdy vidíte na 50% ven z auta, nevidíte plně, tak poznáte, že je něco špatně, ale to už je zpravidla pozdě. Když půjdete okolo aut, které jsou zde přítomny, tak uvidíte vlastně, kudy se ten vývoj ubírá. Od jednoduchých stírátek přes stěrače, které mají složitou soustavu ramínek, až po nové stěrače, které tu nejsou prezentovány, kterým se říká ploché stěrače, které jsou složeny pouze z gumy a z ramínka. Již tradičně se koná slavnostní zahájení ve Valdštejnském paláci, budově Senátu, kam ovšem rozměrná auta, jako je například Pierce Arrow, raději nevýjíždějí. To jediný motocyklista na rally, pan Moravec, s motocyklem Praga to má jednodušší. V krásném rytířském sále byl podle tradice letošní 11. ročník zahájen. Pan Štangl, zakladatel Retro Prague, popřál všem klidnou jízdu. Budeš zahýbat první, co to půjde zřejmě doprava. Objedeš to okolo obecního domu, jakoby, pod obecním domem, okolo hotelu. Závodníci si ještě kontrolují trasu na mapě před startem noční etapy. On bude mluvit asi při startu. Až jsme na startu na Valdštejnském náměstí. Vůz RAF je z roku 1909. Krásný Buick Phaeton z roku 1922. České značky Praga, a Laurinka vyrobená v roce 1923. Auta se vydala do ulic Staré Prahy a budila v pátečním provozu oprávněnou pozornost.
Pod Vyšehradem jsme si počkali na krásnou Tatru, vyrobenou v roce 1947. A Buick Phaeton z roku 1922. Malíř veteránských obrazů pan Václav Zapadlík přijíždí do cíle jako spolujezdec v Hispano Suiza. Parkovací prostor pro všechna auta je stísněný, záleží na dobré organizaci. Já vás zdravím, vy budete parkovat zde, přijíždí pan Štangl. Takže moment, pán Beneš musí dopředu, pán Vlách by to mohl zvládnout tady, ale tramvaj zdržuje. Konec noční etapy byl opět u Rudolfína. V sobotu ráno před druhou etapou jsme měli čas si popovídat o některých unikátech, například vozu Pierce Arrow. Je to americký vůz, vyroben v roku 1933. Obsah toho vozu je 6000 kubických centimetrů, váží necelý 3 tuny to auto, takže když se opravdu rozjede, tak je co dělá to zastavit, ale na druhou stranu jsou tam výborně seřízené brzdy, takže to auto brzdí a jede to nádherně. Zaujal nás také luxusní Aston Martin s řidičem. Jo. Na Retroprague jsem letos poprvé a přijel jsem vozem Aston Martin z roku 1956. Asi nejzajímavější je to, že přestože je to anglický vůz, tak to má řízení nalevo, protože byl vyrobený právě na zakázku pro Hollywood, kde jeden z režisérů ho koupil a já jsem potom už ten objekt koupil ve velmi špatném stavu, přivezl do České republiky, 4 roky rekonstruoval a letos mám první šanci se s ním zúčastnit Retroprague. Je to trošičku namáhavý, nemá to žádný posilovače, ať už brzd, tak řízení, prostě ten řidič si to musel odřít v té době. V sobotu v 9:30 se startovalo ve 2minutových intervalech do druhé etapy závodu a jelo se podle jednoduchého itineráře. Směr Davle. Co nás čeká ve druhé etapě, nám opět sdělil ředitel Retroprague Miroslav Kotlařík. Jedeme z Prahy směrem na Slapy, krásným prostorem podél Vltavy, pak přijedeme na Slapy, kde soutěžící čeká první zkouška řidičských zkušeností a umění. Ze Slapok pojedeme směrem na Neveklov, Sedlec Prčice, tam se dostanou do takové trošku krkolomné situace, protože najednou jsou v Prčicích a budou se muset řídit takzvaně slepou mapou, takže nebudou mít mapu klasickou a přijedou do Jistebnice, tam budou spíš takové otázky, dalo by se říct, vědomostní a z Jistebnice pokračují směr na Tábor. Pan Janošek je na trati s krásným vozem MG z roku 1952 a Petr Moravec s motocyklem Praga vyrobeným v roce 1928. A jak slyšíte zvuk motoru? Šlape nádherně. Na Slapech se konala zkouška zručnosti. No, pomalu, ještě, pomalu, stoj! Tak. To byl vejfuk. Poprvně jedním kolem. Jak můžete sami posoudit, posádka Jaguaru z roku 1952 to zvládla. Celkově skončila na 5. místě. U dalšího Jaguaru z roku 1956 se měřilo na centimetry.
A jede se dál směr Prčice. Praga Grand, ročník 1933. Toto je luxusní Pierce Arrow, který jsme vám již představili. Tohle je zakázaný, takovýhle tady věci pořádat. Malinko víc jsem přitáhl brzdy, aby to brzdilo, no. Tak, to by mohlo být. Pan Macháček s Cadillacem LaSalle z roku 1927. Auta se blíží k Jistebnici, kde je čeká další zkouška. Tady mají za úkol uhodnout výšku kostela, z kterého století je, a odevzdat papíry s 3 doplňujícíma otázkama, které měli odpovědět během cesty, kdy jim to po té cestě se nabízelo. Že? Tak jak to dopadlo? Teda se nám to rozešilo, jo. Ne, to je v pořádku, 2020. Jo, dobře, děkujem. Pokračujeme dále směr Tábor. Na trase vidíme unikátní Českou Tatru. Packard z roku 1941. A Rolls-Royce typ Bowtail z roku 1930. Když jsme projížděli Táborem, sotva kdo tušil, že nás na silnici čeká překvapení v podobě silniční kontroly. Jak vidíte, policie si na veteránisty doslova počkala, ale přece jen se nám zdály jejich uniformy podezřelé. Jedete na akci v autoštandu, že jedete správně, máte Policisté se nám zdáli zcela oprávněně podezřelí. Tuto recesi zorganizovali veteránisté z Hluboké, kde byl cíl sobotní etapy. Dojíždí MG vyrobené v roce 1953. A pan Josef Štangl s nádherným Mercedesem z roku 1952. Cadillac LaSalle je z roku 1927 a vídáme ho na mnoha veteránských závodech. A toto jsou vozy Hispano Suiza, které mají ve znaku čápa. V neděli se jela poslední etapa závodu, kterou nám ještě naposledy popsal pan ředitel Kotlařík. Třetí etapa startuje z Hluboké nad Vltavou.
a je směrem podél jihočeských rybníků do Veselí nad Lužnicí. A ve Veselí nad Lužnicí bude takzvaná průjezdní kontrola, kde všechny na náměstí zkontrolujeme, jestli jsou tam včas. A pokračujeme údolím Blaníku na zámek Jemniště a z zámku Jemniště údolím Sázavy a přesunem k Vltavě zase zpět do Prahy. V Mercedesu projela Renata Vrtílková, ale tady už se chystá pan Novák z Hispano Suiza do odpolední deštivé etapy. Na zámku Jemniště byla pauza na oběd a pak už rychle do Prahy. Cíl byl v Praze v Dejvicích u galerie Veterán Karl Stangl. Dojíždí Jaguar z roku 1938 a pan Profeld. Vítězem se stala tato krásná Laurinka z muzea v Mladé Boleslavi a pan Libor Tichánek. Hele, úžasný. Úžasný ještě ruku, pohár. Vůz Laurin Clement byl vyroben v roce 1923 a je úžasné, že jezdí i po 77 letech. Tak zase někdy příště.